Čau, vítám vás z Havířova. Kdysi dávno tady na tomhle místě byl parádní spot, teďka už parádní není, protože to tady zbořili. Když tak se můžete kouknout, jak to tady vypadalo, bylo to tu fakt parádní. A co se vlastně stalo, to nám poví Patrik Gabriš. Tak jo, před 11 lety, přesně rok po tom, co jsem začal trénovat, tak se tady v Havířově postavili 4 hřiště pro cyklotrial, 4 takové parky, které nám všichni záviděli, vždycky kdo přijel. Postupně však začaly se rozpadat, protože byly z přírodnin a tady ty klády už byly odstraněny, protože byly nebezpečné. A proto jsme se rozhodli navrhnout do participativního rozpočtu, který navrhl občané, nové hřiště na tomto místě, na kládách, které byly vždycky centrem té havířovské parkourové komunity. A that's it. Takže tímto videem máme na vás prosbu, velkou prosbu, abyste hlasovali na stránkách, které budou tady pod videem, a o tohle parkourové hřiště. Hlasování probíhá do 36. Pak budou výsledky, takže nemáme úplně moc času. A důležité je, že můžete z každého telefonního čísla hlasovat jednou, takže pokud máte 10 telefonů, hlasujte 10x, pokud máte rodinu, přemluvte rodinu. A věříme, že se tady brzo uvidíme na stříhaní pásky a na novém hřišti, které tady poslouží celé naší komunitě i blízkému regionu. Tak si mějte hezky. Tak jo, see you.